Zdraví vás Petr z WorkSafety.cz, představu vám od DMM, anglické firmy spojku s obratlíkem zároveň, má na sobě normu N362 typ M, to znamená, že se dá zatěžovat v různých osách. Jak vidíte, jedna strana je v podstatě určená pro to, abyste tam založili vhodnou karabinu, takže když si vezmeme libovolnou karabinu a má tam i tu fixační gumičku, takže do toho v podstatě fokusu jste schopni pod silou, ale to chcete, aby ta karabina byla dobře fixovaná, vidíte? Takže v podstatě karábka v té jedné části je natvrdo fixovaná, do druhé se vejdou bez problémů další dvě karabiny. Co je výhoda u těch fokusů obecně, tak že jsou vyměnitelný. Takže pokud se nějakým způsobem vám ta část poškodí nebo probrousí nebo chcete menší, tak v podstatě pomocí imbusu a návodu použití si ten fokus vyměníte. Kam se tyhle ty věci hodí? Zase do nějakých záchranných systémů nebo dokonce si je od nás berou i akrobati, kteří dělají různé aktivity. A i třeba ve stromolezení můžete to mít v podstatě i naintegrovaný třeba na mostě, místo kroužku nebo na kmenovku nebo do nějakého svého lanového systému. Takže variabilitu tu má obrovskou. Povedený kousek, víte sami, že DMM je opravdu mistr v kovových výrobcích, takže každý detail je opravdu propracovaný. Myslím si, že je teda pravda, že jsou to dražší výrobky, ale že mají opodstatnění a uplatnění na trhu. Takže doufujeme, že vám bude sloužit. Budu se těšit u dalšího videa. Nezapomeňte nás sledovat na Facebooku a i na YouTube. Mějte se. Ahoj.